Nazdar, Luďané. Dneska mě, vole, vyhodili z práce. Jsem řekl, že cekám, nikdy nepřijde do práce dřív, než musí. To je pravda. Reální chlapi. Ahoj, Luďku. Ahoj. To jsem já, brácha Pavel. Ty ses asi posral. S reálnými problémami. Tak tě zabiju, Pavel. Tobě já už prostě nenalil. A ty hermafrodičo taky ne. Nebudu se opakovat, jsem Dáša! Kdo se zanechal předělat na cigošku? Ty mě nesmíš poslouchat, když piju vodku. Český komediální seriál. Ty jsi jako nechal vylepat škebly kvůli holce, jo? To je zájt. Lidský most. Jo! V útorok o 22.30 na Jojke.